vás dalšího videa. Dneska z trochu jiného prostředí, než jsme zvyklí. Nejsme v posilovně, nicméně řekl bych, že to nevadí, jelikož nemáme na programu, řekněme, žádné praktické ukázky. Budeme se věnovat především teorii dneska. Jak už jsem teďka teda naznačil, teoretické témata budou se týkat především programování silového tréninku, ať už se to týká toho, jak třeba nastavit trénink pro začínající sportovce, nebo jestli mrtvý tah zařazovat spíše s tréninkem nohou nebo s tréninkem zad, tak zněl dotaz. Takže tohle budou dnešní dotazy, nebo některé z těch dotazů, které tam máme, je jich celkem 7. Těch dotazů bylo mnohem více samozřejmě, mám jich pro na Instagramu. Nicméně nevlezou se mi všechny do tohoto videa, každopádně budu se snažit vlastně v rámci dalších videí nebo v průběhu dalších videí, které budu zveřejňovat další týdny, tak na všechny dotazy postupně odpovědět, některé jsou více praktičtější, takže třeba budou potřebovat samostatné video, nicméně měl bych odpovědět postupně na všechny dotazy, které jste mi zase poslali. A teď už nebudu dále zdržovat a myslím si, že se můžeme vrhnout do prvního dotazu, který zní: v půlce programu jsem se nachladil a týden vynechal. Musím ho začínat celý znovu? Takže tohle je zajímavá otázka a tady bych potřeboval vědět třeba trochu více kontextu. Jo, protože pokud se nachladíme v půlce programu a je to myšleno tak, že jsme se nachladili třeba, já nevím, v 8. týdnu toho programu z 12, tak určitě nemá cenu začínat všechno úplně od začátku. Pokud jsme se nachladili třeba v 3. týdnu toho tréninkového programu, tak jej v podstatě můžeme absolvovat klidně zase celý od začátku. Nicméně taková univerzální rada, kterou můžu dát a kterou já sám vlastně dávám svým svěřencům, kteří mají ode mě tréninkové programy, tak je mají vlastně strukturované do nějakých, řekněme, déle trvajících bloků, do nějakých mezocyklů, které třeba trvají od 2 do 4 týdnů, popřípadě od 2 do 6 týdnů. To znamená, že pokud sportovec třeba onemocní, řekněme, na konci toho prvního týdne daného mezocyklu nebo daného bloku, tak jednoduše mu řeknu, ať se vyzdraví a znovu ten tréninkový mezocyklus, nebo řekněme ten první týden toho tréninkového mezocyklu opakuje. Jo, samozřejmě pokud se nechystá na nějaké závody, kde potřebujeme dodržovat nějakou posloupnost, tak potom pravděpodobně budeme pokračovat jenom jakoby trošičku třeba ze začátku v nižších intenzitách. Nicméně pokud nás netlačí čas nic dalšího, tak jednoduše necháme vyzdravit, vrátíme se na začátek, začneme znovu. Pokud se třeba nachladíme v 2. týdnu ze 4, tak ve většině případů volím úplně stejný způsob, jo, to znamená, řeknu sportovci, ať se vyléčí a potom můžeme třeba za ten týden znovu začínat od úplně nového, jakoby toho, nebo od začátku toho tréninkového bloku. Pokud se mi však sportovec, nebo pokud mi sportovec onemocní třeba 3., 4. týden právě z těch 4, tak jak to dělám, už se nevracím na začátek jakoby toho předchozího tréninkového bloku, který měl rozjetý, ale víceméně připravím nový tréninkový blok tak, aby zase začínal od nějaké nižší intenzity, jo, a musel zase postupně na tu váhu přidávat. Vždycky jde v podstatě o to, že když onemocníme, tak po té nemoci bychom se měli snažit začínat od nějaké nižší intenzity, od nižšího objemu a postupně jakoby budovat zase tu schopnost toho těla tolerovat tu zátěž dále v rámci postupně toho mezocyklu, v kterém se nacházíme. Jo, to znamená ve většině případů vždycky se snažit vrátit na ten začátek toho mezocyklu, který vlastně máme provádět tak, aby docházelo k postupnému zatěžování toho organismu, popřípadě můžeme začít přímo novým. Jo, určitě to neznamená to, pokud jsme se nachladili, že máme třeba, nachladili jsme se v 9. týdnu tréninkového programu dlouhodobého z 12 týdnů a začínat ho celý znovu nemá smysl. Jo, pokud jsme se nachladili v 9. týdnu, tak se vrátíme třeba na ten 8., který byl začáteční, první z těch 4 a můžeme pokračovat od toho 8. v momentě, kdy se vyzdravíme. Takže tohle byl první dotaz. Druhý dotaz potom směřuje na kardio během silového tréninku. Ahoj, chtěl bych se zeptat, jestli při hubnutí nebo při zazování hmotnosti doporučuješ silový trénink nebo HIIT. HIIT jednoduše je zkrátka pro vysoce intenzivní intervalový trénink. Teďka je možná dobré říci, co si pod tím pojmem představuju já. Já si jednoduše pod tím pojmem HIIT představuju nějakou aktivitu, která je víceméně, do které jsme schopni dát 100% úsilí, jo, bez toho, aniž bychom se v rámci toho cviku šetřili. Jo, když si třeba představíme
sprint na 200 metrů, tak tohle je pro mě víceméně forma vysoce intenzivního tréninku, jo, protože víceméně těch 200 metrů, jo, což v podstatě bychom měli zvládnout nějakých 30 vteřin určitě, jo, tak si můžeme vlastně říct, že těch 30 vteřin jsme schopni vydržet na 100% bez toho, aniž bychom se šetřili. Jo, to znamená, že zhruba třeba od 5 do 30 vteřin můžeme klasifikovat takhle vysoce intenzivní intervalový trénink s tím, že ty přestávky, které tam jsou, tak by měly být adekvátně dlouhé, tak abychom další opakování v rámci toho vysoce intenzivního intervalového tréninku začínali, řekněme, s lehkou únavou, ale ne tak, aby nám ta únava v podstatě znemožnila vydat ze sebe opět maximální úsilí. Jo, to znamená, že my se můžeme pohybovat orientačně zhruba v pauze někde mezi zatížení 1:4 až 1:6. Jo, to znamená, že pokud třeba běžíme tu 200, tak můžeme mít pauzu, pokud ji absolvujeme třeba někde v rozmezí 25-30 vteřin, tak se můžeme pohybovat v pauze třeba během 2-3 minut. Ty 2-3 minuty by neměly být tak dlouhé, abychom se úplně, řekněme, zotavili nebo z toho sprintu na 100%, pokud do toho dáváme úplně 100% úsilí, což bychom měli, protože vysoce intenzivní intervalový trénink, tak ty 2-3 minuty nejsou, řekněme, až tak dostačující, abychom se úplně zotavili, ale jsou dostačující k tomu, abychom se vydýchali z toho největšího zatížení a do toho dalšího intervalu nebo do toho dalšího úseku jsme byli schopni dát 100% a nešetřili jsme se. Jo, když bychom se podívali třeba, co se taky může někdy vyskytnout pod pojmem HIIT, vysoce intenzivní intervalový trénink, jo, což jsou třeba intervaly 30 vteřin zatížení, 30 vteřin volně, nebo i 30 vteřin zatížení, 60 vteřin, řekněme, že volného chlapání, pokud jsme třeba na kole, nebo volného běhu. Ve většině případů tady tohle 1:2, 1:3, 1:1 není úplně optimální délka té přestávky, abychom byli znovu schopni dát do toho dalšího sprintu, řekněme, maximum, nebo abychom se podvědomě nešetřili. Jo, velice jednoduše, když máme třeba 30 vteřin zátěž, 30 vteřin potom odpočinek, tak ve většině případů, pokud ty cviky jsou opravdu intenzivního charakteru, jako máme třeba právě ty sprinty a snažíme se opravdu 100% úsilí, tak za těch 30 vteřin nebudeme schopni potom podat podobný výkon, řekněme, anebo z psychologického hlediska se budeme šetřit tak, abychom byli schopni zvládnout ještě ty další sprinty. No, samozřejmě jsou to taky nějaké varianty jakoby toho kardia. Já tomu říkám nevysoce intenzivní, že jakoby intervalové, ale spíše intervalové, které třeba absolvujeme na 80% toho maxima, tak abychom byli schopni zase jakoby udýchat to další zatížení s kratší pauzou. Jo, to znamená, že tam není úplně maximální intenzita, ale samozřejmě je to také nějakým způsobem intenzivní, namáhavé. Nicméně nejsme schopni třeba do každého toho sprintu dávat 100%, takže jenom tady z tohohle pohledu vždycky se snažím klasifikovat ten vysoce intenzivní interval kardio tak, že jsme schopni do každého následujícího úseku nebo toho intervalu, který začínáme, dát zase od začátku 100%. To, že potom budeme mít kratší třeba nebo horší ten čas, protože nejsme úplně adekvátně zotavení, nevadí, protože jednoduše jsme klasicky pod únavou, ale pořád se snažíme dávat do toho 100%. Jo, když děláme třeba nějaké ty intervalové tréninky, 30 vteřin zatížení, 30 vteřin pauza, tak ve většině případů absolvujeme ty intervaly třeba kolem 80% našeho maximálního výkonu, no což je potom spíše takové jakoby tempovaný trénink, jo, který samozřejmě také působí na spalování těch kalorií, nicméně není to úplně forma vysoce intenzivního intervalového tréninku, zase může být používaný v jiný den. Každopádně teďka k tomu dotazu, který tady byl, jestli používat spíš ten HIIT, anebo jestli používat silový trénink, tak určitě budeme používat oba dva. Ano, není to tak, že bychom si vybrali jedno, anebo druhé, a teď jsme dělali jenom to, anebo jsme dělali jenom tady, nebo jestli bychom dělali třeba jenom posilovnu, anebo jenom kardio. Takhle to nefunguje, ta posilovna má za účel, aby jsme udrželi svalovou hmotu, kterou jsme vybudovali třeba před nějakým měsícem, nebo prostě pokud jsme měli nějakou dlouhodobou silovou přípravu, tak abychom nabrali svalovou hmotu, tak ten silový trénink slouží pořád k tomu, abychom tu svalovou hmotu udrželi, abychom udrželi sílu. A teďka pomocí toho kardia pouze zvětšujeme třeba náš
kalorický výdej, který nám potom může sloužit k tomu, abychom vlastně shazovali na té hmotnosti. Ten HIIT má ten efekt, že je velice podobný jako řekněme silový trénink, co se týká třeba také toho času zatížení. Řekněme si třeba, že ta průměrná série, pokud cvičíme, může trvat v tom tréninku třeba nějakých 30 vteřin. Jo, tak vidíme, že ten HIIT trvá taky do těch 30 vteřin. Takže je to podobné, stejně jako třeba během toho posilování se snažíme do toho vložit řekněme maximální úsilí. Jo, když třeba provádíme nějaké série dřepů a tak dále, nebo maximální, po případě téměř maximální, 95%, 100%, jo, takhle nějak bychom se měli pohybovat. Takže je to velice podobné zatížení, to znamená, že my, když budeme absolvovat třeba tyto dva tréninky, tak my je můžeme spojit dohromady, tak aby vlastně ten trénink toho kardia, potom toho HIITu, nám nebral energii na ten trénink posilovací. Protože jak jsme si teďka řekli, je to velice podobné zatížení, jo, to znamená, že třeba my můžeme jet trénink nohou a potom tréninku nohou si můžeme ještě přidat takhle to vysoce intenzivní intervalové kardio na nějakých třeba 15-20 minut, kdežto druhý den, když třeba pojedeme trénink horní části těla, tak tam můžeme zařadit to nízkointenzivní kardio, řekněme, jo, můžeme se jít jenom projít, jo, nebo můžeme zařadit nějakou lehkou chůzi na páse, můžeme zařadit třeba jízdu na kole a tak dále. Jo, něco, kde se držíme zase v té nižší tepové frekvenci, jo, 50-60% třeba naše maximální tepové frekvence. Jo, a je to zase to působí spíše regeneračně, než na druhou stranu, kdybychom dělali vlastně takhle tu formu vysoce intenzivního intervalu kardia. Jo, jak jsem říkal, je to podobné s tím silovým tréninkem, to znamená, že můžeme zařazovat, řekněme třeba to vysoce intenzivní intervalové kardio jednou, dvakrát za ten týden, jo, vždycky třeba, když máme nějaký náročný trénink, jo, trénujeme třeba nohy, tak víme, že ten HIIT stimuluje taky ve většině případů zase spodní polovinu těla. Jo, pokud používáme jízdu na kole, používáme právě tady sprinty, jo, tak je to dobré dávat třeba na dny, kdy máme takhle podobný ten tréninkový stres, náročný na centrální nervovou soustavu, takže jednou, dvakrát za ten týden si myslím, že bude být úplně dostačující a zase budeme provádět teda obě dvě, nebudeme provádět jenom silový trénink anebo jenom kardio. Tak snad jsem nějakým způsobem zodpověděl na tento dotaz, i nějak definoval to, ten pojem HIIT, který se může často vyskytovat, řekněme, v různých právě definicích, jo, s tím, že právě jsou tam třeba zařazené i tyto intervalové věci, jo, 30 vteřin zátěže, 30 vteřin odpočinku, což není úplně, jakoby neodehrává se ve vysoké intenzitě, protože ten sportovec třeba se podvědomě šetří tak, aby zvládl ty další intervaly. Třetí dotaz. Jak si nastavit lineární předsoutěžní periodizaci pro mrtvý tah? Jednoduše, co my tady můžeme udělat, tak když se na to podíváme z pohledu předsoutěžní, teďka záleží na tom, jak sportovec klasifikuje. Pro mě předsoutěžní, třeba předsoutěžní příprava se odehrává, řekněme, třeba nějakých 8 až 20 týdnů předtím, než jdeme na tu soutěž, jo, do, řekněme, od 1 do 12 týdnů přímo před tou soutěží se odehrává nebo se nacházíme v soutěžním tréninku. Takže když bychom se na to podívali, tak my můžeme jednoduše velice začínat v nějakých třeba 2 až 4 týdenních tréninkových blocích, tak jak už jsem říkal při tom prvním dotazu. A teďka postupně, když začneme třeba 20 týdnů před tím datem té soutěže, tak jednoduše od 20. třeba do toho 16. týdne můžeme absolvovat 8 opakování, jo, od toho 16. potom do 12. týdne můžeme absolvovat třeba 6 opakování, potom máme 12. až 8. týden, tak 12 až 8 týdnů před můžeme zase absolvovat třeba 4 opakování a potom nějakých 8-4 týdny před můžeme absolvovat 2 nebo 3 opakování a potom 1 až 4 týdny před můžeme absolvovat 1 až 2 opakování. Jednoduše tímhle způsobem můžeme nastavit tu lineární periodizaci pro ten mrtvý tah. Pokud je sportovec začátečník nebo řekněme mírně pokročilý, tak klidně takhle vlastně ten trénink pomocí té lineární periodizace a provedení soutěžního cviku jej může posunout dále, jo, může mu zlepšit vlastně ten jeho maximální výkon na tom mrtvém tahu. Dovolí mu
trénovat tu techniku té soutěžní disciplíny, postupně mu dovolí přibrat svalovou hmotu, získat obecnou sílu a také potom vyladit maximální sílu. Takže takhle k tomu můžeme přistupovat. Samozřejmě, pokud sportovec si třeba zvolí 3 týdny nebo 2 týdny délky toho tréninkového bloku, jo, to znamená, že třeba 3 týdny absolvuje určitý počet opakování, potom 2 týdny absolvuje určitý počet opakování, tak je třeba to potom vyladit tak, aby mu to vyšlo vlastně s délkou té přípravy. Jo, to znamená soutěžní období třeba od 1 do 5 opakování, to předsoutěžní od 6 do 8 opakování, pokud sportovec je žena, tak klidně od 6 do 10 opakování může být. Takže tímhle způsobem my můžeme nastavit vlastně tu lineární periodizaci pro mrtvý tah. Další dotaz, jak po silovém tréninku zkoušet maximálku, počty zahřívacích sérií, počty opakování. Takže jednoduše vlastně tady jde o to, když si chceme zase vyzkoušet tu maximálku, zkoušíme to po nějakém absolvování třeba delší té silovky, jo, takže když jsme absolvovali nějakou silovku, tak více méně víme, jak jsme se rozcvičovali v rámci toho silového tréninku, když jsme se dostávali třeba na trénink s nějakými těžkými váhami. Takže teďka moje rada je úplně jednoduchá. Pokud se jedná o nějaké rozcvičování, to znamená mobilizační cvičení, stretching, dynamické rozcvičení a tak dále, stabilizace. Když máme ten testovací den, chceme si vyzkoušet opakovací maximum, tak doporučuji udělat 50%, jo, nebo zhruba třeba 1/3 nebo maximálně 1/2 té rozcvičky, kterou jsme zvyklí dělat normálně. Jo, co se týká toho mobilizačního cvičení, stabilizačního a tak dále. Jo, pokud jsme udělali dobře jakoby nějaké to snížení toho tréninkového objemu, lehké snížení intenzity před tím testem, tak bychom se měli cítit dobře. Nemuseli bychom mít ani tak dlouhé rozcvičení, jako třeba uprostřed toho těžkého tréninkového programu. Takže jednoduše snížíme zhruba na 50% toho, co obvykle děláme v tom rozcvičení. Potom, co se týká rozcvičování na čince, tak doporučuji zachovat úplně stejný počet sérií, stejný počet těch hmotností, s kterými se rozcvičujeme. Jo, to znamená, třeba pokud chceme dřepat 1 opakování se 180, tak se můžeme rozcvičovat klidně 60, 80, 100, 120, 140, 160. První pokus můžeme mít třeba 170 kg, nebo poslední rozcvičovací série může být 150, první pokus může být třeba 165, druhý 175, třetí 180, 182,5, podle toho, jak se cítíme. Důležité tady je to, že oproti třeba klasickému tréninku, kde jsme dělali na začátku třeba první 2 rozcvičovací série, 5 opakování, jo, druhou 5 opakování, třetí jsme pak dělali 3 opakování, čtvrtou 3 opakování, pak 2, no a nedělali jsme třeba 1, tak zde bych se držel, když jdeme na ten test, stejného množství těch rozcvičovacích sérií, stejných vah, nicméně ubral bych určitě počet opakování. To znamená třeba jenom na první 2 série toho našeho rozcvičení bych dělal 3 opakování a potom bych šel už jenom 2 nebo 1 opakování s tím, že třeba poslední 2 série předtím, než půjdeme na tu naši první pracovní sérii nebo tu naši první sérii z toho testování pracovní, tak bych už dělal jenom 1 opakování. Teďka, co se týká samotného vlastně té organizace, jak si rozvrhnout ty testovací váhy, tak stejně jako v silovém trojboji bych to rozdělil do 3 hlavních pracovních opakování, během kterých se budeme snažit najít tu naši největší váhu nebo to naše 1 opakovací maximum. První série ve většině případů bych volil 87,5 až 92,5% z toho maxima, které očekáváme, že v ten den zvedneme. Druhou sérii potom, nebo druhý pokus bych zvolil 92,5 až nějakých 96% zase z toho, co očekáváme. Jo, ve většině případů, pokud začneme to první opakování na nějakých 90%, absolvujeme to první opakování, tak už víme, jestli se ten den cítíme dobře nebo špatně, jestli si můžeme dovolit třeba větší procentní skok na těch 96%, anebo si z 90% skočíme jenom 2,5 na 92,5. Jo? Ta druhá série zase, jak jsem říkal, teda 92,5 až 96%. Pokud se cítíme třeba dobře, nebo opět víme, jak se cítíme, jo, dali jsme si třeba 95%,
cítíme se dobře, můžeme klidně jít na 100% z toho, co jsme si mysleli, že dáme. Jo, pokud se cítíme extra dobře, klidně můžeme ten třetí pokus dát 102,5%, to znamená 2,5% víc, než co jsme třeba čekali. Jo, ten třetí pokus by potom měl být mezi nějakýma 97 až 102,5% z toho, co my očekáváme, že ten den dáme. Jo, ale celkově tady tohle, ty procentní orientace fungují za předpokladu toho, že my opravdu víme, co zhruba při tom testu můžeme očekávat. Ve většině případů po tom prvním opakování, když je dobré, můžeme si dovolit třeba větší skok, spíše než z toho druhého opakování, tam už děláme spíše menší skok. Takže takhle si můžeme potom nastavit vlastně ty váhy při testování během toho silového tréninku nebo po dokončení nějaké té silovky. Další dotaz. Moje maximálka na bench press je stejná jako na bench press naší kmelavici. Jaké cviky by to mohly srovnat? Takže tady bych řekl velice jednoduchá odpověď je srovnat především techniku. Jo, protože bench press naší kmelavici funguje především na principu toho, že nám jakoby ze hry vyřadí zpevnění ze zad, nebo zpevnění zad, zpevnění širokého svalu zádového. Jo, tím, že jsme nahoře nebo zvedlí, tak využíváme především tlakovou sílu té přední části toho těla, nejsme schopni se tak dobře zastabilizovat pomocí těch zad. Jo, to znamená, pokud máme stejný bench press jako bench press na šikmé, tak je velice pravděpodobné, že na tom klasickém bench pressu benchujeme podobným způsobem, jako benchujeme na šikmé lavici. Jo, to znamená, že nevyužíváme tak dokonale zpevnění vlastně těch zad, abychom vytvořili stabilnější podklad pro ten následný tlak. Jo, čím stabilnější je podklad pro ten tlak, tím více můžeme zvednout váhu. Jo, protože představme si, že třeba ta šikmá lavice, tak kdyby jsme chtěli, nevím, nějaký příklad, kdybychom se třeba chtěli odrazit z bosu míče, jo, tak určitě neskočíme tak vysoko, jako kdybychom se chtěli odrazit z betonu. Jo, vždycky jde o to vytvořit jakoby co nejpevnější podklad. Tady nám ten podklad budou tvořit zpevnění vlastně těch zad. Jak dobře se na té lavici zastabilizujeme, když se dobře zastabilizujeme, můžeme produkovat větší sílu. Jo, pokud ten sportovec má třeba stejný ten šikmý bench, jak ten rovný bench, tak je pravděpodobné, že se nedokáže úplně optimálně zastabilizovat na té rovné lavici, protože šikmá lavice právě tu stabilizaci toho těla na té lavici tak dobře neumožňuje. Takže technika je ten asi nejlepší cvik, na který bych se tady v tomhle případě zaměřil. Další otázka, předposlední tuším, nastavení tréninku pro začátečníka. Takže tady bych udělal jenom sobě malou reklamu, vytvořil jsem v podstatě tréninkový program pro začínající silové sportovce, který je určený právě pro ty, co chtějí začínat se silovým tréninkem, chtějí se naučit techniku dřepu, bench pressu, mrtvého tahu, je k nalezení na ironwares.cz/e-shop. Máme k tomu také povídání zhruba tuším nějakých 6 až 8 stránek, kde je přesně vysvětleno vlastně proč a jak jsme zorganizovali tady ten trénink, který potom ten sportovec dostane vlastně, nebo který dostává společně s tím ten tréninkový program na 12 týdnů, tak je tam přesně vysvětleno, co a jak, na které svalové partie se chceme zaměřit a tak dále. Nicméně, když bych to měl jednoduše shrnout, tak v první fázi, pokud ten sportovec přistupuje úplně ze začátku toho silového tréninku, chce se naučit dřep, bench press, mrtvý tah, tak nejjednodušší věc, kterou může udělat, je jít na internet, vyhledat si třeba nějaký tréninkový program 5x5, 3x týdně, které jsou volně přístupné na tom internetu a takhle pilovat vlastně ten dřep, bench press a mrtvý tah. Jo, s tím, že vlastně každou tu tréninkovou jednotku je pravděpodobné, že bude schopen přidávat váhu, protože ty, řekněme, koordinační schopnosti, technická efektivita budou růst a díky těm koordinačním schopnostem lepším technické efektivitě bude sportovec schopen přidávat na činku. Postupně samozřejmě bude sílit, bude také získávat svou hmotu, díky tomu bude schopen přidávat třeba na činku každý trénink, řekněme 2,5 až 5 kg podle toho, co je to za cvik, na bench press většinou míň, na mrtvý tah a dřep o něco více. Jo, v momentě, kdy přijde na to lámání chleba třeba po 2-3 měsících, někdy po půl roce, že sportovec už nezvládá takhle trénovat pořád stejný počet opakování dokola, tak mu a nezvládá hlavně přidávat z každého tréninku na trénink, může přijít na řadu to, že jednoduše vlastně v rámci těch třeba 3 tréninkových jednotek zařadíme lehkou nelinearitu, jo, to znamená, že nebudeme každý trénink absolvovat 5x5, ale třeba první trénink bude více do síly, to zopovedeme 5 opakování, druhý trénink
bude více třeba na pomezí té obecné síly, takže půjdeme třeba, já nevím, na 8 opakování a třetí trénink půjdeme třeba čistě na objem 10 opakování. Jo, nemusí to být ani takhle rozdělené, nicméně jde o to, abychom vlastně střídali jakoby nějaké ty úrovně toho zatížení v rámci toho tréninkového týdne. To znamená, že potom, když půjdeme do druhého týdne, tak budeme přidávat vlastně na každý trénink 2,5 kg, ale pořád přidáme jakoby k jinému rozsahu toho opakování. Jo, a tím, že vlastně střídáme třeba pětky, desítky, osmičky, tak zařadíme taky nějakou úroveň jakoby vlnění té absolutní intenzity, kterou používáme, čímž pádem jakoby sportovec třeba může lépe regenerovat a hlavně nepřidáváme teďka z tréninku na trénink, ale jakoby přidáváme ob týden nebo přidáváme teprve přes týden jakoby následující 2,5 kg, to znamená, že sportovec teďka ten progres není schopen realizovat tak rychle, nerealizuje jej vlastně ze tréninku na trénink, ale realizuje jej třeba z týden na týden. V momentě zase, kdy absolvujeme takhle nějaký ten trénink a už třeba máme pevně zažité ty technické pohyby, jo, což může být po dalších 3-4 měsících, to znamená, že teďka máme třeba 3/4 roku tréninku, tak sportovec může zařadit různé varianty těch základních cviků. Jo, to znamená, že třeba teď můžeme zařadit pauzované věci, věci, kde máme pomalé tempo dolů, jo, a takhle si můžeme různě zase vyhrát s tím, že opět to dosadíme do té nějaké struktury toho nelineárního tréninku. Jo, to znamená, že třeba jeden den zase může být pro 4 opakování, druhý trénink může být takhle zařazení tempo, pauza, něco takového, čtvrtý trénink může být zase třeba třetí trénink může být třeba zase 8 opakování. A opět víceméně jsme změnili provedení nějakých těch cviků, můžeme zase přidávat tu váhu, řekněme, ob týden, jo, s tím, že potom zařadíme jakoby už nějaké střídání i toho počtu opakování, které provádíme, jo, po nějakých třeba 3 týdnech, že potom místo 4 budeme dělat nějaké třeba 3 a tak dále. A víceméně takhle potom postupně předacházíme do periodizace toho tréninku. Jo, nicméně celkově jednoduše řečeno, pokud začínáme s tím silovým tréninkem, jednoduchý tréninkový program 5x5, s tím, že k tomu se zaměříme potom na ty svalové partie, které jsou důležité pro toho silového sportovce z pohledu třeba prevence zranění. Jo, to znamená, zaměřil bych se potom zejména na hamstringy, zaměřil bych se na zadní část těla, zaměřil bych se na břišní svalstvo, případně na nějaké varianty unilaterálních cviků jednou nohou. Tohle jsou všechno varianty cviků, které tomu sportovci mohou potom v tom procesu pomoci zůstat relativně bez zranění a bude na tom potom stavět ten, řekněme, náročnější tréninkový program v pozdějších letech. Takže takhle může sportovec trénovat, pokud přichází nově do toho silového tréninku. Poslední dotaz, který tady máme, mrtvý tah zařazovat k tréninku zad anebo k tréninku nohou. Jsou na to odlišné názory. Důležité tady je si zase říct, že jestli k tréninku nohou nebo k tréninku zad, je čistě jakoby otázka spíše z kulturistického prostředí. Pokud se podíváme na sportovní prostředí nebo na prostředí silového trojboje, tak ve většině případů právě rozdělujeme buď trénink spodní části těla nebo trénink právě mrtvého tahu, trénink dřepu. Pokud se to týká právě tady tohle sportovního prostředí, vezmu to jako první, tak mrtvý tah se buď přiřazuje k tréninku dřepu, protože používáme velké hmotnosti, ty nároky na ten centrální nervový systém jsou velké, používají se podobné svalové skupiny při plném mrtvém tahu. Jo, to znamená, používáme třeba jíždě, hamstringy, záda, používáme taky přední stranu stehen, víceméně velice podobné svalové skupiny. Potom, když děláme doplňkové cviky na mrtvý tah, tak ve většině případů zase děláme stejné doplňkové cviky jako na dřep, jíždě, hamstringy, spodní část a tak dále. Takže z tohohle pohledu při sportovním tréninku zařazujeme vlastně mrtvý tah do tréninku nohou, pokud se to tak dá říct, nebo spíše k tréninku dřepu. Po případě ty tréninky jsou separované, že jednou v týdnu můžeme mít trénink dřepu, po druhé v týdnu můžeme mít zaměření na mrtvý tah. Různě se to dá samozřejmě kombinovat také potom do tréninku celého těla. Co se týká toho druhého pohledu, kulturistického, mrtvý tah jestli přiřazovat k zádům nebo k nohám, tak v tomhle případě je ta možnost, řekněme, existuje více variant, protože záleží na tom, jak ten sportovec ten mrtvý tah provádí.
Jo, pokud sportovec chce provádět čistě mrtvý tak ze země, asi bych jej zařazoval ve stejném, stejně jako v rámci toho sportovního tréninku, jo, to znamená k tréninku nohou, a potom dojel právě třeba hamstringy, jíždě zase a takhle všechno, co s tím souvisí. Nicméně pokud sportovec se chce soustředit především na záda, jo, horní část zad, a dělá potom dotahy třeba od kolen, jo, s účelem rozvíjet pouze jakoby tu horní část zad, popřípadě zpřimovače páteře, je možné, že ten trénink toho mrtvého tahu bude přiřazený k tréninku zad. Jo, nicméně právě třeba existuje hodně takto variant, jak my si s tím tréninkem můžeme vyhrát. Potom samozřejmě záleží i na skladbě celého toho tréninkového týdne, protože pokud víme, že trénink zad máme třeba v rámci toho tréninkového týdne před tréninkem nohou, tak nebude úplně moudré jezdit den před tréninkem dřepu mrtvý tak, protože potom bude mít pravděpodobně unavená spodní záda, jo, což potom může negativně ovlivnit ten výkon toho dřepu. Takže už v tom tréninkovém programu bych třeba první dával trénink nohou, potom trénink zad, pokud bych chtěl k tomu zařadit trénink mrtvého tahu k těm zádům. Jo, nicméně já osobně, jak často programuji ten trénink, tak dávám ten mrtvý tah ve většině případů společně do tréninku nohou, a pokud jej dám do tréninku zad, tak je to ve většině případů nějaká varianta, která je třeba právě jakoby dotah od kolen, a dbám na to, aby v podstatě ten mrtvý tah nenásledoval před tréninkem toho dřepu. Takže tohle už je všechno pro dnešek, já doufám, že video bylo užitečné. Jak už jsem říkal, ironwarriors.cz/e-shop, máme tam tréninkový program pro začínající silové sportovce, tréninkový program pro rozvoj svalové hmoty, popřípadě také tréninkový program pro rozvoj kondice, byl dost zaznaten hit, tak máme tam tréninky, které právě jsou nějakým způsobem organizované tak, aby rozvíjeli to naše kardio, nebo tu naši, nebo řekněme, měli jsme tam tréninky na tu kardiočinnost, takže tohle můžete také využít. Co se potom týká dalších věcí, tak máme samozřejmě powerlifting klub, kde máme rozdělené vlastně tréninkové fáze na tři, jo, to znamená, máme nějakou objemovou, pak tu powerbuilderskou a pak soutěžní, kde se snažíme o maximální rozvoj síly na tom dřepu, benchpressu, mrtvém tahu, vše najdeme na ironwarriors.cz. Pokud máte jakýkoliv dotaz k tomuto videu, nebo chcete vědět něco více třeba v dalších videích, tak se na mě klidně obraťte na e-mailu vasigradek@gmail.com, popřípadně na Instagramu do direktu. To už je všechno, mějte se hezky a u dalšího videa se uvidíme. Ahoj!